Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Ač Klos spolupracoval u slavného Spejbla a Hurvínka, bylo to v prokleté totalitní éře. Jak moc komunistická ideologie uměleckou profesi stěžovala? A co to znamenalo pracovně vycestovat na zakázaný západ? Odpovědi dostanete v této epizodě. Jsem na návštěvě v Chebu potkal pana Noska. To byl tvůrce Hurvínka, nevím, v roce 26, nebo kdy já si prdla nespamatuju, který se svým stýčkem vymysleli tu geniální technologii, to bych vám musel teda předehrat, jak je zkomponovaná hlava a jak, no prostě, aby se s tím dalo hrát divadlo, aby to nebyly jenom manekýni krásný, ty loutky, aby mohli hovořit v takovým podvodu, že nemají lip-sync, ale chovají se tak inteligentně a vztahově, že jim divák v páté řadě věří, že to mluvějí o nich. Jako. A ten pan Nosek, to jsem tehdy poprvé se setkal s tím Kirchnerem, který byl strašně uražený, že není šéfem toho divadla, že to je ten doktor Ota Pop, delegovaný tím Národním výborem Praha. A tím panem Noskem jsem říkal, a vy to... Co to máte za pejska? On mi to vyprávěl, to já jsem ho neznal, že jo. A teď to vyšlo, co Pepíšek skupá a tak dále a tak dále. A vy jste spokojený s tím Milošem, teď prosím vás, s tím Kirchnerem, jako, teď prosím vás, tak přijďte tam do té ulice, já vám něco ukážu. Tak já jsem šel do té ulice, když jsem měl volno, hledal, našel a tam bylo divadlo Spejbla Hurvínka Gustava Noska. Jako, a já jsem se tam seznámil důvěrně a životně úžasně s nějakým Vomelou. To byl člen kolektivu, který zachránil toho divadla Spejbla, toho Spejbla Hurvínka někdy v těch 50. letech. A vodil Spejbla tak, že prostě já jsem nikdy neviděl loutkoherecký výkon tak úžasný. Jako, no to o tom nechci mluvit, to se musí vidět. A říkám tomu Vomelovi, hele, Mirku, tady je divadlo Spejbla Hurvínka Gustava Noska. On říkal, no to je normální, kdo to vymyslel, toho Spejbla Hurvínka? No Noskové, no a pan profesor se toho chytil a to. A doneslo se to tomu Kirchnerovi, on mu to asi řekl. A Kirchner tam přišel k tomu Noskovi, když bylo večerní představení do zákulisí a říkal, Gusto, ty tady prej hraješ Spejbla Hurvínka? No Spejbla Hurvínek, to jsme my. A ten Nosek, to je právě životní zážitek, říkal, ale Milošku, prosím tě, kde ty jsi byl, když my jsme hráli v Anglii s Spejbla Hurvínka? Pak jsem se oženil, abych mohl jezdit na západ. První zahraniční zájezd byl úžasný, že doktor Ota Pop
nás, který jsme byli noví, byli jsme tři noví, Mařenka Kopecká, skutečně ta z toho rodu slavného, pohrobkyně, nebo jak se to říká, zná toho Máťu, co byl v draku. Matěj Kopecký, no myslíte, jako ten rod toho? No, ten loutkářský, no. Tak ta Mařenka Kopecká a nějaká, už nevím, jak se jmenovali, tak bylo několik takových školení, jak se máme zachovat, aby jsme obstáli jako ty občané socialistické vlasti. To bylo na začátku roku 63, už na Vánoce, myslím, nevím to jistě. Byla velká výprava do Bruselu. Tam jsme asi dva měsíce hráli, teda to divadlo tam hrálo, tak. A všechno Kirchner opravdu, i francouzsky, i valonsky, nebo jak se jmenuje tento nářečí, těch, co bydlejí u moře. No, úžasný, ale to jsem byl ještě jenom jako loutkoherec. Jako v kukátku, jako v iluzi. No, a tak Ota Pop nás pořád školil stranicky, co máme, jako že se nemáme nikoho všimat a tak dále. Byl přijatý taky nový řidič Franta Švec, nebo jak jsem, Hergot, teď mi to vypadlo. Franta, bezvadný chlapík, který prostě dovedl vyměnit pneumatiky, co skoro za jízdy. Takový opravdu bodrý chlapík. No, tak a teď jsem poprvé v životě jsem viděl, co to je ta železná opona. Ty zátarasy a ty hranice a ty střelný ty a ty záchody v obci, která byla před tím rozvadovem, to nevím, jak se jmenuje, no hrůza, a najednou jsme přijeli, prošli tadyhle tou válečnou vřavou a proti nám jako prošly ty kontroly, takový ty hraniční, a všichni byli svázaní, jako báli se, že kontrola ukáže našmelený marky, aby tam mohli něco rodině koupit, třeba spotky, to, co tady nedalo koupit. A teď jsme přijeli do území nikoho a přejeli jsme do vánočně vyzdobený vstupní brány do Spolkové republiky Německo. Za výlohou hráli v kšandách bez saka ty úředníci nějaký karty a tady hele čepovali nějaký víno tomu, kdo na to měl. A byl autobus, takový ten motor vprostřed, řidič Franta tady, tak ležel na volantě a díval se poprvé v životě, v 50 letech nebo kolik, viděl ten kapitalismus tady barevnej, svíčky a tak podobně. A ten Ota Pop tam seděl, otočený k nám, a my jako noví členové jsme byli pod dozorem šéfa strany. Jsme tam museli poslouchat první, prostě už po desátý, ty instruktáže, jak se máme, kdyby nás někdo promluvil, ale vy máte výhodu, že nerozumíte německy, ale jsou tam provokatéři, kteří promluví taky česky. A kdyby vám něco dávali, jako co máte přivést a tak dále, tak všechno to. A už to trvalo dlouho, my jsme se nemohli ani smát, že jo. To jsme byli vážně ve vypučených oděvech reprezentačních. A najednou ten Franta, jak ležel na tom volantu, říkal: pane řediteli, hejte, co je to tam za toho modrýho ptáka? A on říkal: no soudruhu, no dovolte. On říkal: no ne, no on by ulít. Tam mám největší první zážitek ze setkání s kapitalismem. Já když se na to vzpomenu, já jsem to nemohl vydržet, já jsem se smál jako blbec. Protože teď jsme do noty kolegovi, který ještě dneska žije, 90 nebo kolik je mu, jmenuje se Aurel Lesák, který tam dělal zvukaře nebo světlaře, to nevím, ono se to střídalo.
Ne, dělal osvětlovače, tak. Protože pak po letech ten zvukař nějak kolaboval, tak on to převzal a opravdu má velký zásluhy na tom, co to divadlo, kde si nahrálo a tak dále. Tak tím jsme se dostali do Norimberka, vánočního Norimberka, do čtvrti, která nebyla vybombardovaná za války. V nouzovém tom, jak se tomu říká, když je takový ten balkon kolem vnitřní, v nouzovém domě patrovém, záchod byl na chodbě, na tom ochozu. A tam mám několik zážitků. Za prvé, že jsem celou noc chodil a viděl jsem neuvěřitelný věci v 63. roce. Co, tady se nedali koupit boty, nic. Tam byl takový rozkvět a zřejmě financované nějak, nevím, nemohli to tak brzy po válce. To. No, já jsem byl úplně v pytli s toho nervama. Všechny ty a měl jsem jako diety docela, že dostanu zálohu na diety a viděl jsem za bílou, že bych si mohl koupit magnetofon. A ten Rela chodil se mnou jako, a říkal, neblbni, po Vánocích klesnou ceny, pak koupíš skoro dva za ty peníze. Tak jsem ty peníze neutratil hned druhý den ráno, už jsem si načet, kdy to má odevřeno, ale nechal jsem to měsíc, mezi tím mě to kolegové v technice ukradli. To je druhý zážitek, ty diety. To byl balík. Jako. No. A to byla ten Norimberg. A ráno byl zážitek podobný jako s tím doktorem Popem, paní, celou noc jsme chodili. A už v 6 hodin jsme seděli na snídaní v hotelu a přišli tam to nějaký dva lidi, takový, sedli si vedle a my jsme čekali, až od 7 byla ta. A jsme se tak bavili jen tak, já úplně zdrcený z toho, jako, protože jsem na tom záchodě nebylo okno a když jsem za sebou zavřel dveře, tam taková byla ta ze záchoda ta roura k tomu rezervoáru vodnímu, už jak se to dělalo, pak se táhlo takhle na straně. A na té rouře byl vysavač vyvedený zdí na dvůr. Takže jak si zavřel dveře, tak se to spustilo a pod prdelí ti vysávalo ten zápach. Jo, já jsem si pak celý let a jsem se snažil doma to udělat, ale nedostal jsem se k tomu. Mám roury tam udělaný, ale ten vysavač nemá. No, geniální věc. Hovím, z 20. let. To prostě, já jsem úplně žasnul. No, počkej, tak to bylo, tak se jak mi ty peníze ukradli. No, to je snad všechno, co byl první zážitek. Pak jsem přijel, zastavili někde v nějakým Chalnois, nebo já nevím, jak se to jmenuje, nějaké trasa do toho Bruselu. Tam přišel pán, který znal mýho tatínka z koncentráku, tak viděl tam jméno jako v programu, tak ten na mě mluvil francouzsky a německy, ale jako idiot. A právě jsem měl toho Mirka Vomelu, ten to byl jazykovej genius, ten mi všechno překládal. No, tak pak jsme byli dva měsíce v tom Bruselu, tam jsem zažil úžasný jak rasový ponížení, protože po vánočních svátcích nás pozval, teda divadlo pozval ten představený města na vánoční oběd a přišel tam nějaký soubor, já nevím, jak se jmenují, takový ty chrámový zpěvy, jazzový, americký, všichni nazdobený, všelijaký ty. A když viděli bělochy, tak úplně nad náma zvraceli. Mi to všechno vypadává z hlavy, ale bylo to, ten první zájezd byl teda úžasný. No. A jakou loutku jste měla starost přesně? No, to je... Nejspíš jsem se, vrchol byl, že jsem mohl hrát s tím Hurvínkem, když Boja měl výpadky, nepřišel
třeba na představení nebo tak dále. Tak a, ale v každém tom, v každé ty inscenaci prostě bylo něco, kde, kde se můžete uplatnit. Jo? Že třeba hráli jsme třeba takovou nějaký, myslím, že se to jmenovala Amorosiáda, tam byl příběh Pierrota a růže, jak se zamiluje do té růže a ta růže ho nechce. A já jsem dělal tu růži a na zkoušce to, na zkoušce podle právní režiséra to bylo třeba 3-4minutové číslo, jen tak na, na hudbu pěknou. A toho Pierrota hráli 3 lidi, jo. Klára dělala nohy a hlavu a pravou ruku dělal někdo, bylo pěkně, jako konstrukčně vymyšlený a tak dále. A já jsem dělal tu růži, no a tak jsem si vymyslel, jak, co tam udělám, kde, kde si ji navážu, či, to, kde to, a jak budu reagovat. No a najednou jsme to hráli třeba 10 minut, ještě 11. A právě, když přijdeš do toho, to je to krásný na tom divadle, že přijdeš do zákulisí a řekneš, hele, hele, pamatuješ si, co jsi udělal, když já jsem se na tebe podíval a takhle jsem udělal tou rukou. Já říkám, jo, to jsem se schoulela do kubíčka. No víš, a to tam nesmíš zítra zapomenout. Jako, rozumíš? A najednou prostě na 15. repríze z toho vznikne něco, co jsi vůbec nečekal, co, a co se vlastně vytvoří jenom na té odezvě těch diváků. Jako to, úplně, to je úplně slyšet, jestli je to zajímá nebo ne. No, jestli se bavějí, nebo se bavějí mezi sebou. Rozhovor s Francem Josefem, jo, byl tak, že na invalidním vozejku je loutka. Invalidní vozejk jsou vlastně ty, jak tomu říkáme, vahadlo, my jsme to říkali, vahadlo, různý, a ta ošetřovatelka, jako v kostýmu za Rakouska, hovoří s panem tím a ten, ten odpovídá, ona ho animuje, a to, nebo Cezar jde do Egypta, je to dupák, víš, co je dupák, jako dvě, velitel a za ním armáda. To jsem držel já, jako autor. A Kleopatra nic jiného neumí, než vrtět prdelí, a to je senzačně. No a bylo, vznikla taková atmosféra strašná, že prdelí, já si nemůžu vzpomenout na to slovo, jak se to jmenovalo. A to byl, teď byla prostě vlastně vznikla taková malá revoluce v tom, tom souboru, protože někdo to považoval za jo, a inscenaci, teda to, to jeviště udělal nějaký člověk, který tam přišel z Národního divadla, docela pěkně to udělal. No, výtvarník je napsaný Zdeněk Jořena. A to mě, mělo to takové, takovou naději, že úplně jsme, to, úplně jsme šíleli radostí a končí to takovou závěrečnou scénou, kdy Spejbl naříká nad tím lidstvem, který místo, co by žilo a tvořilo, tak válčí a mučí lidi a tak dále. Tam mě vždycky Kirchner s tím vomelou jako úplně rozplakal. To pláču teď, jak jsme tam stáli. A lidi taky. Dobrý. A udělali jsme premiéru, která se odehrála tak, že na zkouškách už vzadu seděli dva kluci, kteří přišli za Husáka normalizovat Vinohradské divadlo z Budějovic. No tak 69, myslím, že to bylo. A ty tam pozorovali, co se hraje a tak, tak dále. A potom jsme udělali předpremiéru, že přijelo z ambasády 5 vorafovaných těma koženýma kabátama a sedli si do první řady, když měl úplně nervy v prdeli, protože měl před sebou toho národního umělce nebo zasloužilýho nebo co. A najednou se mluvilo o tom, že lidi válčej a že to je sprostý vést války a tak dále a že to není pravda, že války jsou taky spravedlivý boj za mír.
a pořád jako z Vinohradského divadla, z toho Stranického, to byli normalizátoři, že, kteří tam přišli z Budějovic. A prostě šlo to jako, že to je protistátní inscenace a přitom to byla protiválečná, jako ta protiválečný vzdech v tom, bych řekl, v reakci na to, co se dělalo v Německu v 30. letech. No a inscenace byla senzační, to já musím říct. No takže my jsme objeli několik takových štací a přijeli jsme na Hloutkářskou Chrudim 12. představením jsme se tam uvedli, takže se všichni seběhli. 13. představení bylo jediná vítězná účast divadla Spejbla Hrubýnka na Loutkářské Plzni. A na Loutkářské Plzni a chtěli jsme to po tom úspěchu tý 12. chtěli jsme to předvést Paničce, která tam v Chrástu u Plzně v jejich vile tradiční byla. A když jsme pro ní jeli před tím 13. představením, tak jsme ji našli mrzvou. A to mě mrzí. No ale tím pádem se to zakázalo. Nesmělo se to hrát už, protože ty fízlové z toho vyslanectví to prostě začaly. No, tehdy mě bylo líto Kirchnera, protože jsme šli z takové zkoušky, kde prostě byly ty dva neznámí lidi, tam seděli vzadu a vy někoho hledáte. Ne, klidně, to, nevšímejte si, my jsme tady máme pověření a tak. A tak jsme šli spodním východem z toho divadla u hasičů dneska, kde si divadlo Spejbla Hrubýnka. A vyšli jsme ven na slunce a zastavilo auto a tam byla ta Pelikánová a jak se jmenovala ta žena za pultem? Švorcová a ještě jedna, to byly členky výboru strany Vinohradského divadla. A odevřeli se dveře, Kirchner ještě oslepený, už v pokročilém věku. A vylezla ta, zase nemůžu, taková malá, ta byla nejagresivnější. A šla k němu a říkali, Miloši, chytlo, jak můžeš ty takovej výborný, úžasný člověk hrát takovýhle věci, jako teďko. A Kirchner tam stál, úplně se mu to mě bylo líto, úplně se mu rozesloupla lebka. Pač najednou viděl, že celá existence je v prdeli. Mezi tím dávno už zlikvidoval toho popa tím, že mu dal ránu a rozbil mu brejle. A ten pop ve starosti o svůj život rychle vycouval a on se stal ředitelem a uměleckým šéfem a jediným interpretem, takže měl tři příjmy. A my jsme pak po letech, to už šlo tak daleko, on už pak má další rodinu a ty děti z prvního, z druhého manželství a tak dále, takže už potom se bojovalo jenom o ty autorský honoráře. Druhý den, že jsem měl s panem Tau jako udělat na detail tadyto pam prára, pam pam, jako. A to jsem si vůbec nevěděl rady.